Co tady děláte? A jak jste se sem dostala? Hledám paní Fairfaxovou. Ty dveře byly otevřeny. To by mohl říct každý. Tyhle jsou taky otevřeny. Lado! To není možné. Ještě před chvilkou. No říkám, že jsem sama. Musím to přece vědět, jdu právě odtamtu. A proč hledáte paní Fairfaxovou? Psala mi, abych přijela. Jsem Jana Érová. Jana Érová? Ach, to si pospíšila. Paní vás čeká. Ado. Tak vy jste tedy Jana Érová. Ano, madam. Měla jste asi dlouhou cestu, vidíte. A jistě je vám zima. Ohřejte se. Děkuji vám. A odložte si. Přitáhněte si lenošku blíž, má milá. Ano, tak. Přivezla jste si nějaká zavazadla? Ano, madam. Zařídím, aby je odnesli do vašeho pokoje. Děkuji vám. Už je vám líp? Děkuji, už je mi docela dobře. Mohla bych mluvit se slečnou Fairfaxovou ještě dnes. Odpusťte, ale já trochu špatně slyším. Ptala jsem se, jestli uvidím slečnu Fairfaxovou ještě dnes. Moc by mě to těšilo. Vaše budoucí žačka se jmenuje Varáncová. To není vaše dcera? Ne, já nemám děti. Děkuji vám. Budeme tu mít trochu víc místa. Lea nám před večeří přinese čaj, jistě se ráda ohřejete. Thornfield je pěkný starý dům. Trochu zanedbaný, ale pořád ještě vypadá slušně. Jenže v zimě je i v nejpěknějším domě člověku smutno, když je sám. Ale vy tu přece nejste sama. No ano. Je tady Lea, docela milé děvče, Jan se ženou také, ale to je jen služebnictvo a člověk s nimi nesmí být moc důvěrný, aby u nich nestratil vážnost. Takže jsem to nakonec přece jen sama. Víte, že jsem od listopadu do února nevkročila živá duše? Ale teď, když jste tu vy, tak mi bude líp. Bude se vám to líbit. Thornfield je pěkné panství a tohle je docela pěkný dům. Ale bojím se, že brzo schátrá, jestli se to pan Rochester neusadí natrvalo. Pan Rochester? Kdo je to? Majitel Thornfieldu. Já myslela, že panství patří vám. Co vás napadá?
Já panství jenom spravuji. Ano. Starám se, aby byl dům v pořádku, to je všechno. A věřte mi, práce je to dost. Pan Rochester sice přijíždí jen málo kdy, ale za to se objevuje docela nečekaně. A kdybychom teprve potom měli dávat všechno do pořádku, poklízet, stahovat potahy, zlobil by se. Má své panské zvyky, či spíše zvláštní zvyky a chce mít všechno podle svého. Jaký je? Jeho